Dobrý den, vážení televizní diváci, sešel jsem se s panem farářem Fílkou popovídat o nynějších svátcích, které nás čekali a které nás těsně minuli. Pane Fílka, včera 25. listopadu byl nádherně nasen kostel a to při jaké příležitosti? Tak je zvykem, dobrý den televizní diváci, je zvykem, že ta poslední středa před vypuknutím adventní doby je věnovaná vzpomínce na lidi, kteří jsou pronásledováni pro svou víru, zabíjení, mučení, je jim stěžováno jejich fungování ve společnosti. A protože mnozí za svoji víru také prolili svoji krev, tak se zvolila symbolika červené barvy. Ten kostel byl nasycen červenými světly právě z tohoto důvodu, aby vyniklo to, že ti lidé trpí pro víru a že my jsme s nimi solidární, že se jich zastáváme a chceme, aby se ta situace v těch zemích a v těch místech, kde tady toto nastává, aby se změnila. No, dějí se věci pro nás, Středoevropany, celkem nepochopitelné, no ale vidíme, že tady to zlo se vlastně i pomaličku přesouvá k nám do Evropy, Francie, Německo, nedávný případ v Rakousku. Je to svým způsobem strašná doba. Já jsem slyšel komentář, který tady byl ze zahraničí, z Itálie. Tam nějaký profesor analyzoval tuto situaci a říkal jeden fakt, že terorismus a násilí sice není nic inteligentního, ale teroristé zjistili, že to funguje, že to ovlivňuje mentalitu, působí to strach, nejistotu a svým způsobem to rozkládá společnost a nahrává jim to. To znamená, že oni moc dobře ví, že této formy boje se nemůžou a nesmí zdát, že to je účinná forma a že s ní dosahují relativně poměrně velké úspěchy. Je to hrozné, ale nevím, jak toho zbavit. To je velký problém. No, je to velký problém. Musíme být solidární, musíme být prostě stát při sobě. Jeden kolega mě vyprávěl, před časy jel do Spojených států amerických a tehdy ještě byl student a tak neměli mnoho peněz na hotely a takhle, takže vždycky se rozhodli, že přenocují někde ve volné přírodě. A taky jednou přijeli do nějaké vesnice a zajeli tam za stavení, schovali se tam v takovém parčíku a ještě než stačili rozbalit svoji večeři, tak najednou je obklíčila policie. A tak policajti se zbraněmi a aby se legitimovali a co tam dělají. A oni teda řekli, že jsou čeští studenti a že nemají peníze na hotel. Tak policajti jim popřáli a řekli, víte, tady místní občané nám volali, že tady jsou neznámí lidé u jejich vesnice, že neví, jaké mají úmysly, ať to prověříme. A tak jsme přijeli a teďka víme, že se studentama nebude žádný problém. Ten svátek včerejší, to nasvícení, to tady v Kuřimi proběhlo velmi důstojně, nevím, jaké byly ohlasy. Vím, že bylo na Facebooku, lidem se to líbilo, takže jaké máte vy ohlasy? Já jsem tady občas procházel kolem kostela, přicházelo mnoho rodin i s dětmi, lidé se zastavovali, bavili se na to téma, spoustu takových podnětů, postojů, anebo jenom tak, když se jen podívat, tak hezký kostel jsme ještě tady neviděli, tak hezky nasvícený. Takže bylo to opravdu něco, co těm lidem připomnělo důležitost tady té solidarity. Čeká nás teď okolo Vánoc spousta různých svátků. Svatá Barbora, to je mám dojem 4. prosince. Je to tak, 4. prosince je svaté Barbory tradičně. A já si teda vždycky občas nějaký ten proutek uříznu, většinou zlatý déšť. A k tomu se taky stahuje řada různých zkazek, že třeba dívka
když si dá ty barborky, rozkvetou na ten Štědrý den, takže se třeba do roka vdá, že bude mít šťastný život, že bude mít hodného manžela, že, nebo že se jí narodí děti a podobný. Takový zvyky na to navazují. Ano, to už je lidová tradice, protože co my lidé potřebujeme slyšet, že se stanou špatné věci, to moc slyšet ani nechceme. Ba naopak, když můžeme vyhlížet dobré věci, tak je to příjemné, člověk je takový potěšený, pohladí to po duši, po srdci, tak řekněte dívce, že jí zemře manžel, nebo že jí opustí chlapec. No, to by si ani tu barborku nedávala za okno, že? Nebo do té vázy. Když to takhle to pozitivní, jednak to krásně rozkvete, oživí to ten prostor té světnice, kde ta kytice je, a samozřejmě i ta tradice proto jde tady touto cestou, tou pozitivní, a vypíchne ty hezké věci, to, co by si člověk přál, a potom to tak opravdu zapadne a vytváří to takový kolorit domova, svátku, slavnostního dne, a patří to k nám, k lidem. Z prvním svátku, který nás čeká, je svatý Mikuláš. Svatý Mikuláš je oblíbený světec našich dětí a už netrpělivě čekají, až 5. prosince bude zase obcházet naše město, naše obce, a až přinese nějaké dárky. Ta tradice svatého Mikuláše pochází vlastně z východu, z města Myry na území dnešního Turecka. Tenkrát to samozřejmě bylo křesťanské území a on tam byl biskupem. A protože mu záleželo na lidech, kteří tam s ním žili, tak také obcházel to město Myru, a jednou se doslechl o tom, že jedna rodina velmi schudla a že dokonce mají tak velké dluhy, že tatínek se rozhodl prodat do otroctví 3 svoje dcery, aby nějak finančně vyšel, aby ty největší dluhy zaplatil. A samozřejmě Mikuláš věděl, co by v otroctví ta děvčata zakusila, co by je čekalo, a tak se rozhodl, že této rodině pomůže. A prostě za oknem se tenkrát objevily nějaké peníze a díky tomu vlastně ty děvčata nebyly prodány do otroctví, ale zůstaly svobodné, potom se mohly vdát, najít si partnera, měli věno a mohli vést normální, spořádaný život, neotročit někde. A samozřejmě nebyl to jediný případ, kdy svatý Mikuláš těm lidem pomáhal, ale tato tradice se využila k tomu, že svatý Mikuláš původně také za okno dával nějaké bonbony nebo něco takového. Ale později si naši předkové řekli, je škoda jenom tak něco za okno dětem dát, tak ať také vidí skutečně reprezentanta té tradice svatého Mikuláše. A tak se objevilo to, co známe my, že začal chodit svatý Mikuláš doprovázený andělem a případně i čertem. Někde je zvyk, že svatý Mikuláš přijede pěkně v kočáru, taženém bílými koňmi, osloví děti. Takže ta tradice potom žila svým životem, rozvíjela se podle těch míst. U nás tady v Kuřimi je asi ta forma zažitá nejčastější, že svatý Mikuláš jako postava v tom krásném oblečení s ornátem, berlou a mitrou obchází ty jednotlivé domy a navštěvuje ty děti. Případně ve škole nebo v určitých těch společenstvích se dělá besídka, že třeba mezi větší počet dětí přijde Mikuláš a něco podobného se tam prožije.